jsi napsala ty? Ticho. Proč kolem toho děláš takový tajnosti? Je nebo není román pozadí událostí pornografii? Za mě ano, rozhodně je. Co to čteš? Je mrtvá. Prý zemřela jednoduše studentka. Nemohla jít o nehodu? To teď všichni čtou, že jo? Já jsem tu knižku napsala pro zábavu a ne, aby se toho chytil nějaký magora. Jeden ten výtisk jsme našli vedle těla oběti. Co mám jako dělat? Podle mě jsi fakt pěkná 40-letá paní s malinkou vanou po dětech. Nová minisérie režiséra Jana Hřebejka. Četli jste tu knížku, ne? Myslíš, že se inspiroval? Já nevím. Pozadí události. Od 11. září na Jedničce.